Aktuální dostupnost rodinných domů a současně i atraktivních stavebních pozemků je skutečně žalostná. Řešením tak může být dům k rekonstrukci. Aby tak bude ten jedinečnou příležitost si veškeré materiály a vybavení interiéru nadefinovat přesně podle vašeho vkusu. Tak přesně takový dům se nachází tady, ve Strakonicích, v ulici Mánesova. Nacházíme se v prvním patře a obývací pokoj bych si já osobně představoval takto. Aktuálních trendů kuchyní je nespočet. Nicméně v rámci prodeje domu vám rád nechám připravit vizualizace podle vašeho požadavku a vy tak získáte dokonalou vizi o tom, jak by vaše budoucí kuchyně mohla vypadat. Co se týče dětského pokoje a ložnice, tak představivosti se meze nekladou. Tato nemovitost má velkorysou podlahovou plochu a video tak nemůže pojmout veškeré příležitosti, které dům nabízí. Ale doufám, že předešlé vizualizace byly pro vás tím správným impulzem, jak by váš nový domov mohl vypadat. Zaujal vás tento dům? Chcete znát další detaily? Tak mi zavolejte a uvidíme se na prohlídce. Mějte se fajn.